vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Osvícenství to byl jeden z největších skoků v evropském myšlení. Tak tohle jsou osvícenci. Věří v sílu rozumu a ve vědecké poznání. Všichni lidé jsou si podle nich rovni a svobodní. Myšlenky osvícenství dorazily ve druhé polovině 18. století i do českých zemí. A tohle už jsou naši osvícenci. A věřte, nevěřte, jsou to většinou jezuité. Přátelé, nejdůležitější je matematika a fyzika. Například gravitační zákon kolegy Newtona, to je hotová revoluce. A platí v celém vesmíru. V Clementinu založíme hvězdárnu a budeme studovat astronomii a meteorologii. Správně, pane kolego, ale kritické myšlení je třeba uplatnit i v hodnocení historie. Podívejte se třeba na slavnou Hajkovu kroniku. Co jen je v ní historických omylů a nesmyslů? Historii musíme zkoumat přísně vědecky. Já se, vážení kolegové, věnuji slavistice a především studiu češtiny. Je to krásný jazyk, ale z praktického hlediska zcela nepoužitelný. Jen na okraj, v originále tato debata probíhala samozřejmě německy. Kritický duch sílil, začaly vznikat různé spolky a učené společnosti. Všichni už umí číst, ale pomalu nemají co. Založím nakladatelství. Pražské poštovské noviny. Právě vyšly senzační zprávy. Černá kronika. Václav Matěj Kramerius začal vydávat noviny a knihy pro zábavu i poučení a slavil velké úspěchy. Nás osvícenství otevřelo dveře všemocným médiím. Doba mediální právě začala.